A jedna židle, jako by byla volná. A kdo by na ní měl sedět? To jak by tam mohl sedět, když je tady s námi na pódiu? Je to Izzy Izajáš. Tady je. Milý Izzy, jedna krátká otázka. Vyhrajete už 20 let, je to možný? Bohužel je. A jaký to bylo, když jste začínali před 20 lety? Byly tam taky takovýhle pěkný holky? Byly tam o něco mladší holky, ale tady jsou taky krásné holky a my se těšíme, že poprvé v životě si můžeme zahrát na playback. Tak jděte do toho! Izzy Izajáš a Doga! Mají 20 let! Nevěří a nic se neděje a tak to prostě je. Tví oči hladový, mozek ti napoví, zraší ti ve věži, co na tom záleží. To, co ti nesvědčí, proto se nebrečí. Zachovej paniku, není z ní úniku. Ty klíny do hlavy tě někdy unaví. Z důvodu etiky zajdem do putiky. Já si tak já
nedokáže jim, přátelé. Přejeme chlapcům ještě dalších 20 let, ještě dalších 20 plodných let.